gruzínský věznice, takže mu říkáme Kajíne Netopírovi. A ten měl poraněný tadyhle takhle ten kloubek. Aha. A ono malilinko, úplně malá oděrka, ale jak to bylo od té motorové pily od řetězu, tak v tom byl nějaký ten volej a tohle a vůbec se mu to nehojilo, hnisalo mu to různě a on mu ten kloubek zůstal nepohyblivý. Takže nemůže taky lítat, tak no, jsi zvědavej kluk. Měli jsme tady, letos jí tu sebou teda nemáme, Adélku, tý zase někdo vystřihnul čtverec z křídla 3x3 cm. Tamhle je na jednom z těch obrázků vidět. A takže to nemohla taky lítat samozřejmě, to se k nám dostala až z Lednice na Moravě, tam ji našel někdo v kempu. Tak nám ji přivezli. No a jako zarostlo jí to kus, ale ze čtverce se stal trojúhelník. Jak je to křídlo natržený úplně jako od okraje, tak to už nedoroste. Přestože křídlo netopíra je nejrychleji regenerující savčí tkáň. Takže oni, když máme tadyhle